Mejtoš je roušky. Nedostatek ochranných pomůcek trápí celé Česko a vede všechny k improvizaci. I v našem městě nastartoval ochotu ke vzájemné pomoci. Mnoho lidí už několik posledních dní šije roušky a rozdává je potřebným. Já to sleduju, že v našem městě je plno dobrovolníků, kteří jsou ochotní pomoci, hlavně seniorům a těm, kdo neumí šít a nemohou si roušky sehnat, protože je jich opravdu nedostatek. Vyrábí je tak jednotlivci, ale i organizované skupiny. Mezi nimi jsou například zaměstnanci úřadu či gymnázia. Šije se i v Mikádu. Po prvních informacích víkendových jsme se tady s kolegyní sešli v pondělí a každá jsme svoje první výrobky drželi v ruce. Ona samozřejmě krásnější jako profík, takže jsme se je chtěli naučit a během toho dopoledne už se začaly šířit informace o tom, že těch ochranných prostředků je nedostatek. No a od té doby už jsme pokořili 500, podělili jsme městské lesy, policii České republiky, část městského úřadu a sociální služby Naději. Ve Vysokém Mýtě vznikla také speciální facebooková stránka Mejtoš je také roušky, kterou založila Renata Jílková. Píšou tam jak lidi, kteří potřebují roušky, tak různé organizace z našeho města a stejně tak lidi, kteří šijou po doma a kteří mají nějaký nadbytek nebo lidi, kteří mají látky, ale zase neumějí šít, takže se tam všichni tak jako dohromady dávají materiál, stroje a potom i ty odbytiště se tam přihlašují k tomu. Lidé jsou také častými návštěvníky v místních galanteriích. Roušky šijí i profesionálové, kde tento sortiment zcela nahradil výrobu módního oblečení a doplňků. Pomoc potřebují nejvíce seniori, kteří patří k nejohroženějším skupinám koronavirové pandemie. V sobotu 21. března dodala do Naděje 200 roušek také parta z gymnázia. Mimo zaměstnanců je vyrábí i rodiče studentů, kamarádi či příbuzní. Další budou připraveny na pondělí. Vím, že ta pomoc je důležitá, protože obyvatelé Naděje ty roušky nemají, personál potřebuje nutně. A následně jsme se i s panem ředitelem domluvili, že kapacitně oni nebudou zvládat tu péči o ty roušky, takže už mám 4 studenty, kteří jsou ochotní jim pomoci v Naději přímo do mě. Budou vykonávat dezinfekci, ať už samotného domu, a nebudou pomáhat právě s dezinfekcí roušek, s praním, sušením a výměnou. A nejde jenom o roušky, jde i o následnou pomoc. Děkuji všem, kdo se přihlásili na sociálním odboru jako dobrovolníci a jsou připraveni, jsou v záloze. Chtěla bych opravdu všem těmhletěm dobrovolníkům za město Vysoké mi to poděkovat, protože bez jejich práce, bez jejich ochoty a bez toho úsilí, které do toho dávají, bez toho času, který věnují téhleté práci, bychom na tom byli o hodně hůř. Pokud potřebujete roušku nebo chcete jakkoliv pomoci, neváhejte využít stránku Mejtoš je také roušky. Obrátit se můžete i přímo na Blanku Kysilkovou.